Tak co? Nemáte ještě nějaký nápad? Možná, jisté, nemáš nějaký nápad? No vidím to len takto. Budeme ho muset preniesť. No dobře, no ale... Tak pojď, chytni ho za jednu ruku, ne, a já za tu... Ne, to nás strašně zdrží. Naložíme ho na prase a kdyby to náhodou nestihli, my přežijeme. Nikdo z vás si ho nevezme na sebe. Uděláme kompromis, přeneseme ho, ale nebudeme riskovat my. No tak jo. Čuníku, pojď sem. Ty na sebe dostaneš zátěž, pojďte. Zvedněte ho. No jo, tak Koline, pojď. Tak jo, že nám to tlačí to upraseti a hoď toho přes něj nějak tak, aby nespal. Dobrý. V pohodě. Tak jo. Snad se dostane přes tu vodu. Pojďte, budeme jim pomáhat. Přece jenom ta voda musí nadnášet. Ale nie je taká hluboká, to nejdu. Tak počuně. To ne, další třesení, no tak, utopíme se, musíme jít. Co ten kompas? Koukni na kompas. Počkej, nevím kde je, teď ho nebudu hledat v tašce. Je někde na dně, pojďte, rychle. Tam tudy, vpravo. Ten tunel vpravo, jo? Asi jo. Je to strašně velký. No teda, co ten čudník zvládá to? Jo, vypadá to, že jo. Zatím fajn. Zase. Tak no, teď už se podívám. Mám ten kompas. No tak co ukazuje? Ta ručička se úplně klepe. Dohaj. Ukazuje to, jak moc jsme v prdeli. Musíme pohnout. Dohaj. Jestli to nestihneme. No tak, Koline, to zvládneš. Stíháme to i tak. To nevím, ale už otevřel oči. Nevypadá to, že... Co když ten šíbel fakt otrávený a stane se to, co jsme předpokládali? Ježíš, doufám, že jedno, tu ho nenecháme. Já ho tady taky nenechám. Fajn, byli a jisté. Prosím. Musíme asi trochu zpomalit, i když... Nemůžeme. To ne. Ta voda leje se s obou stran. Nesmíme se tu utopit, pojďme. Jo. Páni. Je to tady fakt velký, už chápu, proč jste měli 1000 kamenných pilířů. Jo, nic většího jsem v životě neviděl. Jak se takhle může něco ustrojit prostě v přírodě? Nemám tušení. Co to vůbec je? To je ten prout! Myslím, že... My jsme jestli něco našli. Jo, to bude ten střed. A tam bude ten výťah, tak no, pojďte, už jsme tam. No tak. Jo, jsme tady dobře, vypadá to jako výtah nahoru. My jsme to dokázali, stihli jsme to. Všichni do výtahu, nastoupíme jako poslední. Jo. Počkat, co to čuně? Počkat! Co se to děje? Kam jdeš? Čuně, vrať se! No tak musíme ho chytit! Hej! Sakra, nemáme čas! Asi zase chytila nějakou stopu nebo zajíce nebo tak něco! Neproletěla tady zase nějaká sova nebo něco takovýho! Pojď sem! No tak, pojď k nám! Stůj! Hej! Co ti je? Neboj se! Pojď kamaráde, do toho výtahu! Sakra, ta hladina se voní! No tak, rychle! Ten vejtah se nesmí dostat pod vodu. Jestli ho nestihneme, tak je z nás ponorka. Tak nastupujte. To ne, ten kompas. Musíme odsud. Já vím. Co tu dělá? To čuně bez Kolina. To kde Kolina? Musel spadnout. Na tohle nemáme čas. Ale zavírám to, jedeme nahoru. Ne, ale doháje. Co je zás? Podívej se na sebe. Zase oni, jdeme, už mají Kolina. Rej, já ho tam nenechám. Ty to nechápeš, jdou si pro Kolina, už si ho označili tou střelou, musíme jít, víš, že to nedokáže. Ne, nikdy. Billy, ten výtah tady nebude, navždycky jedu, buď s tebou nebo bez tebe, Billy, je mi to jedno. 3, 2... Tak jo. Jsem rád, že jsi se rozhodl dobře. Ne. Tahej. Ne. Co? Jste neděli kraviny. Tak teď musíte pomoct. Ach jo. Tak pojď. Zdrž ho. No tak. Máte ho. Rychle běž. Pojď. Zapraje to.
Jedeme nahoru! Ne, ne! Dokázali jsme to. Jo, druhý stanoviště. Omlouvám se za to moje chování, ale prostě jsem zpanikařil a chci se dostat z tohohle zasraného ostrova. Podívejte se, co se nám stalo. Já vím, ale... Ale já bych tě tam taky třeba nenechal. Jsem rád, že jsme Kulinovi pomohli. Kamarádi se v bodě nechávají. No, ale jo. Co když ta noha, ten šíp fakt mohl být otrávený? To ukáže čas. To zjistíme. Každopádně jsme všichni ze stejné lodi, jsme stejná posádka, musíme si pomáhat a upřímně, už nechci vidět jako od tebe, že zase ho nikde necháme potom, jako vykašlem se na něj prostě na pospas, těch, ani nevím, co to je. Dobře, už tohle nebudu dělat, omlouvám se, a jinak jste, bylo to docela hrdinské, máš moji úctu a respekt. Jo. Tak to vám děkuji, ale větě, poznáme se už hodně dlouho. S dovolením jste. Ta rána, no nevím, zatím tam nevidím jako, že by to mělo být nějak otrávený, ale nevysvětluje to, proč skolabuje, za stolik krve nestratil. Nevím, ale mám pocit, že se zhoršuje. Mali jsme mu to čo najskoro šetřit. Má horečku. Tak jo, asi se o to postaráme nahoře, zkusím ho nějak ošetřit. Jo, vypadá to, že už tam budem. Hm. Cítím vzduch. Brr, vědě studený vzduch. Dobrý. Dokázali jsme to. Druhý stanoviště, hezký. Páni, ale celkom kosa, chlapci. Jo, položíme kolena tady do toho rohu. Tak to je jasný, že je tady zima, každý stanoviště je nahoře. Nebo co nejvíš, aby se ten ostrov potopil. Jo. No to je, ale to prvé, nevím, nějak jsem to tam nevnímal. Co takhle tady dát Kolinovi? Jeden z těch spacáků, aby si mohlo lehnout. Voda rychle stoupá. Myslím si, že v tom výtahu nebude foukat vítr, můžeme ho tam dát. No jo. Doufám, že tak ten... pojď to pro ně z nás pět. Doufám, že ten výtah nějak zajištěný, aby nám noci neujel. I s Kolinem. Opatrně. Dobré. Tak jo. Dobrá, no. To vypadá, že tady zase přenocujeme, co? Určitě. Teprve za chvíli vyjede ta voda nahoru. Měli jste pravdu, měli jsme víc času, než ukazoval kompas a já jsem plašil. No, kdyby jsem ho tam nechal, umřel by zbytečně. Jo. Ale nech ten čudík nezaskočí. Bylo to správné rozhodnutí. Určitě. Nicméně, je tady pěkná zima a založíme oheň. Jo, určitě, tak jo. Tohle dřeva se určitě něco bude. Jistě ty máš sekeru, že jo? Já vím, že je tady zima. Když tak si nalámejte kusy, nevím, tady těch okrasných větví nebo co to. Trošku to tu. Jo. Má ještě někdo něco k jídlu? Bohužel, ale ne. Ale aspoň ten ohník příjemně hraje. To jo. Hned ráno musíme jít něco ulovit. S čuníkem, kde je? A tady jsi. Nazdar, chlapé. Ne, vlastně je to ženská, co? A jo. Se nepovedlo, pořád jsme mu nedali jméno. Nechci nic říkat, ale možná bychom ho měli pojmenovat, než bude pozdě. Jo. Všichni víme, že to prase s náma asi neodpůjde. To asi ne. Myslím si, že už ho dřív sníme. No, hlad máme, ale ještě ne takový, abych snědl někoho, kdo nám docela hodně pomáhá. Jo, zabíjet ho určitě nemám v plánu. Vzpomínáte na tu melodii, jak jsme si broukali, když jsme, když, vždyť víte, co myslím, ta melodie, když jsme pádlovali. No jo, ale... myslíš to, co? Je to ono? Já už jsem to zapomněl, už dlouho jsem nepádloval. Zrzovous, to taky broukal.
Já vím. Posedím se. Pamatuju si to moc dobře. Co jediný nás asi budilo v noci, než s rzovou slaškou rumu. Broukajíce si tuhle písničku. Jo no. Proč nás jen učil, co to může znamenat ta melodie? Já to že. No nic. Možná si pomalu půjdu lehnout. Co to prase tak šílí? A nevím, má hlad? Já nevím. On se mu nepáčí ta voda. Spíš se mi zdá, že chce, abychom se možná koukli na kolena. Spí jako zabitý. Doufám, že není zabitý. Doufám, že ještě dejchá. Jo, dýchá. Jo. Mně se zdá, jak kdyby byl prostě zbuzený, ale spí. To je jedno, budem si taky lehnout. Co vy na to? Tak jo. Jo, určitě. Tak já si to beru asi tady takhle. Jen odklidím ten blbej sníh. Jo. No. Na co jsem si to lehl? To je ten meč lesních lidí. Co zajímavý. Jo, ještě pořád máš, jo? No tak jakoby svoji šabli jsem ztratil, jo? No jo, já jsem rád, že mám svou šabli. Tak jo. Dobrou. Dobrou. Tak se majte. No co je čuně? Kdy tě pomoct? Beatrice? Jdu za tebou, Beatrice. Neutěkaj. Proboha, ne! Koli! Co? Jste! To je! Jste! Dělej pod nahoru, jste! No tak pojď! Pojď, pojď. Nesmí toho zbudit, když je náměsíčný. Ďakujem, dívej. No boha, co to bylo? On byl náměsíčný, že jo? Jo, slyšel jste, co říkal. Nevím, ale bylo to len tak. Jsi v pohodě, jste? Ano, ale bylo to len tak. Nerozuměl jste mu někdo, co říkal? Říkal něco z Beatrice, že jo? Takže, vlastně, to je logické, když ho trefila ona. No tak. Tak ale ten šíp potom určitě nebyl normální. No, já nevím. Přece jenom tam dole. Přišli si pro něj, bylo to vidět. Jako kdyby byl nějaký vyvolený, nebo určitě ten šíp v sobě něco měl. Já nevím. Já nevím, necháme to na ráno, teď už stejně spí. Jo. No ale chlapci, někdo z nás by měl podřet hliadku, aby toto se nestalo z něho. Ale myslím, že se o to postará to prase, teď je furt u něj a mě zbudilo jako prvního. Jo. Vyjď, čuníku. Mám pravdu? No jasně. Myslím, že můžeme jít v klidu spát. No, v klidu v uvozovkách. Tak, dobrou. No. Tak se vyspíte. Snad mu bude usnout. Zdá se ti, že máte potu nebo? To se horší vaše to, že jo? Čobra, a nie. Na čele nemáte potu. O co jde? Ale... Rej, čo si vravel? Nemá teplotu. Má teplotu! Nie, tak to šarni si na to! Chlapi, zvedněte ho z toho výtahu, nemám tam prostor, dovedte ho sem. Říkám ti, že má teplotu. Ukažte. Na hlavě je studený. A co ta noha, pustí no? Podepírej ho. No. Na noze teplej, je to jasný. Teplota jenom v té noze. Takže? Tak to jsem v životě neviděl. Takže to vypadá tak, že ta noha je asi opravdu nějak zanícená nebo otrávená, to by se to... Počkejte ještě. Jo, tak... Ta teplota jde vejš. Jak bych to řekl, prostě dostává se to do těla z té nohy. Určitě v tom šípu něco bylo, ještě když... Mlel něco z Beatrice, když byl náměstíčný, je to její jed. Aha, je! Tak vůbec víš, že určitě je logické, že používá nějaké otrávené alebo nějaké šípy s hlavnými látkami, však víš, jaká je. Je jenom... No je to jediný logický vysvětlení, proč je na hlavě studený a na té noze horký, jak kdyby měl v ohni. Co budeme dělat? Musíme... Nezabudnit na to, co se stalo v noci. Musíme nějak zastavit šíření toho jedu z té nohy. Nemyslíš na to, na co já, že ne? Dej to sem, jste. No tak dej mi! Nedávej mu tu sekeru! Dej mi! Sakra, to nie je dobrý nápad. Tak jak mám jinak zastavit ten jed?
Ale ne, počkej. Co když chci, teď umře, teď vykrvácí. No, ne. Vidíš ty plachty? To krásně zastaví krvácení, uděláme z toho obvazy. A tady ty okreslí dřeva jsou prostě... jsou dokonalý na to, aby jsme mu z toho udělali třeba nohu, nebo... Ty jsi blázon, já ani stojím, se ho nedotkni. Souhlasím s jistem. Koukejte. Tohle plátno, to je úplně skvělý na nějakou... To je obvaz jako vyšitej. No tak, jste s dovolením. Říkal jsi, že to je tvůj kamarád, chceš mu snad zachránit život, ne? Toto ho skoro zabije. Buď ho zabije ten jed, nebo já, není už to jedno. Tak jako... Co to zkouším?